Milí přátelé, přeji vám krásný den. Je tu třetí díl krátkého seriálu o poměru. Máme tento úkol. Spojte dva poměry v jeden postupný poměr. Takže tady je jako jeden příklad, tady je jiný příklad. Co máte udělat? Nějaké dvě hodnoty A a B jsou v poměru 2:3. Hodnoty B a C jsou 4:5. To znamená, máme tady Ačko, Bčko, Cčko. To mohou být třeba nějaké hmotnosti nebo objemy, počty stromů, já nevím, cokoliv. Ale my teďka chceme, abychom měli společný postupný poměr A ku B ku C, abychom měli tady ty dva jakoby v jednom. Takže jak se tohle to dělá? Pokud víte, tak si to stopněte a zkuste si to potom zkontrolovat. A pokud nevíte, tak pojďme si ukázat, jak se takovýhle úkol vyřeší. Tak my tady máme požadavek, chceme ten postupný poměr. No tak si do něj nejprve dopíšeme z toho zadání ty dva dílčí poměry. Co tady máme? A ku B 2:3, čili A ku B je tady, tak si píšeme, že tady to je vlastně 2:3. A potom B ku C, to znamená Bčko s Cčkem, jsou 4:5. Takže u Bčka máme 4 a tady ku 5. Takhle si to pěkně jako se píšeme, abychom viděli hlavně co. Abychom viděli, že to číslo B, ta hodnota B, je tady vyjádřena v obou dvou poměrech. Ovšem, tady to je 3, tady to je 4. Nám se to jako nehodí, aby to bylo po každé jiné číslo. Tak si vzpomeneme, že můžeme u poměrů si libovolně ty poměry rozšiřovat nebo krátit. Takže my si uděláme z té 3 hodnotu, která jde vydělit jak 3, tak 4. Neboli najdeme si sem společný násobek 3, 4. Tak co je společný násobek 3, 4? Já to tady ještě jakoby vyznačím, že nám jde hlavně o tato dvě čísla teďkon, protože tam máme to Bčko vyjádřeno v obou, že jo, v obou poměrech. No tak my si 3 a 4 nahradíme 12, to je společný násobek. Jo? Takže teďka si tady místo 3, 4 tomu Bčku dáme hodnotu 12. No a když nahradíme Bčko 12, tak jsme schopni z prvního poměru nahradit 2, tak aby to odpovídalo tady k té 12, a pak z druhého poměru 5, aby to zase odpovídalo té 12. Akorát se musíme podívat na co? No, musíme se podívat na to, čím jsme vlastně tady ponásobili v tom daném poměru to čísilko. Takže pojďme to zkusit nějak vymyslet. No, tak tady jsme z 3 udělali 12 jak? No, násobili jsme to 4, že jo? Protože abych já se z 3 dostal na 12, tak jsem to násobil tou 4. Takže 3x 4 12, tak taky 2x 4 musím udělat. 2x 4 bude číslo 8. Protože 8 ku 12 je vlastně jako 2 ku 3. Stejný poměr. Tady jsem udělal co? Tady jsem 4, abych se dostal na 12, tak jsem 4 vynásobil 3. Takže musím 3 vynásobit i tu 5, protože 4x 3 je 12, tak 5x 3 bude 15. Jo? Takže tady jsme násobili. Tady jsme přecházeli krát 4 a tady krát 3. A máme postupný poměr 8 ku 12 ku 15, protože třeba to 12 ku 15 je vlastně stejné jako 4 ku 5, kdybychom to pak zpátky krátili. Podíváme se, tady už to ničím jako vykrátit nepůjde, takže tohle potom bude jakoby náš výsledek. To je ten poměr, který jsme chtěli. Máme tady ten druhý příklad, uděláme ho teda podobně jako ten první, akorát si tam budeme muset dát pozor na jednu věc, hnedka uvidíme. Takže zase máme A ku C 4:9, C ku B 6:5 zadání a chceme postupný poměr A ku B ku C. Takže dopíšeme si sem do toho postupného to, co víme z těch dvou poměrů tady. A ku C 4:9, čili Ačko je 4 díly, takže 4 patří k Ačku. Cčko je 9, kde 9 patří k Cčku. A ku C 4:9. Jdeme na druhý. Máme tady C ku B 6:5. To znamená, čemu patří ta 6? 6 patří Cčku. To znamená, pod Cčko musíme napsat 6 dílů. 5 patří Bčku, takže pod Bčko 5 dílů. Jo, protože pozor,
C ku B je 6 ku 5, ale my tady máme B ku C, takže 5 ku 6. Musíme to správně seřadit. Podíváme se, kde máme u kterého písmenka ABC máme teďka vyjádření z obou poměrů. Vidíme, že to máme tady u toho Cčka. Tak hledáme nějaké číslo, které bychom přiřadili tomu Cčku, aby bylo dělitelné jak devítkou, tak šestkou, aby to šlo potom přepočítat. Čili nějaký násobek šestky, devítky. Mohli bychom použít klidně 9 x 6, 54. A to by bylo zbytečně moc, protože když se na to podíváte, tak který je nejmenší násobek společný devítky a šestky? Tak snad to třeba poznáte, že by to mohlo být číslo 18, protože 9 x 2 je 18 a 6 x 3 je 18. Takže použijeme 18 a teď přepočítáme ten první a druhý poměr podle toho, jak jsme přepočítali tu devítku a šestku na 18. Tak to zkusím třeba takhle. Jak jsem z devítky dostal 18? Takže abych dostal 18, musel jsem tady vynásobit dvojkou. Tak musím i tuhle čtyřku, že proti devítce je čtyřka, i tu čtyřku musím násobit dvakrát. No a dostaneme jaké číslo? 2x 4 je 8. Tak tady bude pod tím Ačkem bude přepočítaná hodnota 8. 8 ku 18 je to samé jako 4 ku 9. No a jak se dostaneme na ten druhý poměr? No, abych ze šestky dostal 18, musel jsem šestku vynásobit čím? Trojkou. 6x 3 je 18. No tak musím tady potom i tu pětku vynásobit trojkou. Tak dostanu jaké číslo? 3x 5 je 15. Protože 5 ku 6 je to samé jako 15 ku 18. A tahle ta tři čísla v tom postupném poměru odpovídají těm původním poměrům takhle v jednom. Takže máme hotovo. Tady už to potom ničím dalším krátit nepůjde. Takže máme výsledek hotový. V tomhle videjku stačí. Mějte se moc krásně, ať se vám daří. A ještě si dáme čtvrtý díl, nějakou jednoduchou slovní úlohu. Naschledanou.